dalšího videa o spotřebovaných produktech. Mám tady toho zase úplně plnou tašku, takže vám zase ukážu, co jsem vypotřebovala za posledních pár měsíců a řeknu vám k těm produktům nějaký svůj názor. A jako první tady tahám micelární vodu od Mixy. Je to teda tahle pH 5,5. S glycerinem. Píšou tady teda, že je hypoalergenní a paraben a alkohol free. Já si myslím, že určitě v nějakých jiných spotřebovaných produktech jsem už o Mixe mluvila. Tahle je koukám dokonce na suchou pokožku. A já teda musím říct, že mě vyhovuje, já ji používám teda ne na odličování, ale spíš na takové dočištění a ráno místo obyčejné vody z kohoutku, tak si čistím pleť právě micelárníma vodama. A jo, já musím říct, že je příjemná, opravdu nevysušuje, ale jako, že by to bylo jiný než třeba prostě nějaká jiná micelární voda, třeba od Garnier, tak to si jako úplně nemyslím. A tady mám další věc, která je v každém spotřebovaném videu, a to je teda suchý šampon. Tehle je sluchý Marrakeš. Ještě si čupnu. Jo, voní moc hezky. Já nemám s těma dvěma suchýma šamponema, co se týče vůně, vůbec žádný problém. Mě voní snad jako každý batist. Ještě jsem neměla batist, který by mě nevoněl. Tenhle jsem si kupovala v DM-ku, takže jestli chcete, určitě ho můžete vyzkoušet. Pak tady mám Rexonu Invisible Black and White. Je pravda, že teda je to trošku lepší s tím zanecháváním těch skvrn než třeba nějaký jiný antiperspirant, ale jakože bych ty skvrny neměla vůbec žádný, to se teda říct nedá. Ale jinak jako mě to vyhovuje, tahle Rexona. Rexony moc pěkně voněj a hlavně opravdu zamezují tomu pocení. Pak tady tahám vypálenou Yankee Candle s názvem Moonlight. Byla to taková jako mejdlová vůně, taky se mně moc líbí, určitě si ještě někdy koupím. Akorát přemýšlím, jaká byla jako ta vůně, co se týče na intenzitě, a je pravda, že asi intenzitu tahle ta Moonlight nemá až takovou jako třeba nějaký jiný svíčky nebo jako nějaký jiný vůně od Yankee Candle. Další věc, kterou tady mám, je od Rituals. Je to ta kolekce Happy Buddha, Sweet Orange and Cedar. Já už jsem o tyhle vůni od Rituals nebo o tyhle ty řadě mluvila v nějakým jiným videu. Myslím si, že to byly nákupy a jak jsem řekla, prostě já miluju ty jejich sprcháče, protože jsou fakt takový jako pěnový, mají takovýhle aplikátor, který se zmáčkne a ono vám to z toho vyjede, ten produkt. A tahle vůně, jak už jsem říkala, skvělá teďko na období Vánoc, protože ten pomeranč s tím cedarovým dřevem, je to fakt pěkný. Dál jsem tady dopotřebovala konečně limitku od Balei, pěna na holení, nebo spíš jako gel na holení pro citlivou pokožku s vůní kokosu a ibišku. Ta vůně byla opravdu moc pěkná, já jsem používala tenhle gel vlastně celý léto a nedrážil mě nějak pokožku, byla jsem spokojená, já hodně si tyhle gely od Balei na holení. Oni nejsou drahý a udělají vlastně stejnou službu, jako kdybych si koupila třeba ty od Gillette, které jsou teda opravdu dražší. Pak tady mám už jako dlouho se mi válel od Dermacolu tenhle ten Aroma Rituals Shower Gel z vůní čokolády belgický a pomeranče. Já si myslím, že každý z vás tuhle řadu zná. Já jsem nejdřív ji měla strašně moc ráda, ale už jsem se ji tak nějak jako přesytila ty vůně, takže ještě mi tam malinko úplně nepatrně zbývá, ale říkám, mě už se to válelo docela dlouho.
ty koupelně, takže už jsem si říkala, že to vyhodím. A k tomu tady teda ještě jsem měla tenhle peeling, který byl taky super, krásně hydratoval pokožku, vonil teda nádherně, opět belgická čokoláda, pomeranč. A určitě jako Dermacol dělá tyhle body scruby fakt jako dobrý. Takže pokud chcete, určitě vyzkoušejte. Další věc, kterou tady mám, je teda sprchový gel od Victoria's Secret. Je to teda Midnight Exotics a v tomhle sprcháči by měl být teda jasmín, jako by vůně jasmínu. Já si to připomenu. Jo, mě to strašně moc vonělo, nehledě na to, že vlastně já jsem tenhle ten sprcháč si koupila asi jenom za 130 korun, protože měli ve Victoria's Secret velký slevy, když jsem si to kupovala, snad nějakých 70%, takže jako za tu cenu úplně peckovej sprchový gel s nádhernou vůní. No, dál tady teda tahám od Balay lak na vlasy, já jako moc neolduju lakům na vlasy od Balay, jednou jsem si ho koupila, teďko už tam mám od L'Oréalu, myslím si, že je lepší, ale jako za tu cenu oni nejsou drahý, vám ty vlasy taky docela pěkně zafixujou, já jsem to měla trojku, možná, jakoby fixaci trojku, možná, že kdybych si koupila pětku, bylo by to asi ještě lepší. Pak tady mám další Yankee Candle svíčku a to teda Cream Cotton. Já si myslím, že to je taková jako hodně prodávaná a hodně známá vůně. Je to taková ta vůně toho čistého prádla. Strašně taková svěží, já to úplně miluju, třeba po uklízení si to zapálit. Ale právě škoda, že mě jako docela dost toho vosku tam zbyde v té svíčce. Já nevím prostě, jak to mám pálit, no. Ono to takhle jako by vyhoří, dohoří, pak už to nejde zapálit a přitom ještě je tam docela hodně toho produktu, což je teda jako škoda. No a další svíci, kterou tady mám od Yankee Candle, jsou teda Red Raspberry, to jsou teda maliny. A jako ta vůně, ještě teď si pamatuju, musím se čuchnout. Jo, ježiši, já miluju tyhle ovocné vůně a ty maliny, bych to úplně snědla. Fakt moc pěkný. Doufám, že už je to teda poslední svíce, kterou jsem vypotřebovala a je to teda Pink Sands. Já už jsem o tom mluvila, už jsem si dokonce i koupila velikou svíci, protože tuhle vůni já naprosto zbožňuju. Takže určitě, pokud chcete nějakou svíčku od Yankee Candle, tak doporučuji tuhle tu. Přivolte si, pokud můžete, myslím si, že se taky do ní zamilujete. Já vůně popisovat neumím moc, ale je to taky taková svěží vůně, něco jako ten Clean Cotton. Ale já v tom právě cítím ještě něco takového jako sladkého, něco jako melon, možná spíš nějaká kytka, nebo nevím, je to prostě úplně úžasné. Tak jsem vypotřebovala tyhle Balay žiletky, ty jsou myslím v každém spotřebováno videu, protože já je používám už dlouho a vyhovujou mě. Jsou levný, takže fakt super. Další věc, kterou jsem vypotřebovala, je teda šampon od Lush a je to tenhle ten Big. No, já teda musím říct, že nejdřív jsem byla z toho produktu hodně unešená na první dojem, protože on opravdu vám ten objem jako udělá, jo. Ale na druhou stranu musím teda říct, že pokud máte trochu zničený vlasy nebo třeba chodíte holky na melíry světlý, tak se to k tomu vůbec jako nehodí, protože jak je tam ta sůl, tam jsou opravdu částečky soli, vlastně úplně jako krystalky, spíš takhle bych to řekla, krystalky soli jsou v tom šamponu. A ono vlastně to ty vlasy docela hodně vysušuje. Takže já jsem měla docela problém kolikrát po tom šampónu si ty vlasy jako pak rozčesat, jo.
protože já prostě mám sice masnější vlasy u kořínku, ale u konečku a takhle po dílce je mám spíš suchý. Takže mě to nevyhovovalo moc tady z toho hlediska. Jinak vůně je úplně úžasná. A jak říkám, ten objem to fakt udělá a je to snad první šampon za hodně dlouhou dobu, který fakt jako říká, že udělá šampon a to že udělá. Že fakt jako říká, že udělá objem a taky ho udělá, jako jo. Protože většina šamponů slibuje, že ten objem udělá, ale pak ho neudělá. A tohle to teda jako z hlediska tady toho můžu fakt doporučit, ale z hlediska ty šetrnosti asi jako úplně ne. Pak tady mám další sprchovej gel vypotřebovaný od Rituals a je to teda z té řady The Ritual of Sakura. Je to teda ta rozkvětlá třešeň a rýžový mlíko. Já tuhle vůni zbožňuju, vy to moc dobře víte, takže asi už vám nebudu k tomu říkat. Pak jsem vypotřebovala tyhle pásky od Nivei, který teda musím hodně pochválit, protože já jsem si myslela, že se to nalepím jako na obličej, hlavně teda na nos a na bradu. A že jako to nic neudělá, ale není to pravda. Opravdu je tam úplně vidět, ono je to teda trošku jako nechutný, jo, ale prostě řeknu vám to, opravdu to tam je vidět ten mas potom, když to sundáte a jako vyčistí to, ale mám si teda malinko problém, když jsem to teda používala párkrát, tak je pravda, že mě jako vylezly jako nějaký beďány, který by mě jako normálně asi jako nevylezly, jo, takže nevím, uvidím, mám tam ještě vlastně teďko druhý balení, takže ještě to zkusím, jestli opravdu teda mě to dělá kvůli tomu, nebo nedělá a dám vám ještě vědět. Pak tady mám od Mixy, tady to čistící mlíko, taky jste ho určitě u mě viděli, protože já si ho kupuju. Je to teda s extraktem z růží, je to zase na citlivou pokožku. Pěkně odličuje asi jako každý jiný mlíko, takže můžete taky vyzkoušet. Mně se líbí, že to má vlastně takhle aplikátory, že to nemusíte z toho nějak prostě takhle dolovat ten produkt, ale že si to vymačkáte na ruku nebo na odličovací brousek, tamponek a můžete hnedka se odličovat. Pak jsem tady vypotřebovala od Ebelinu tehle odlakovač s acetonem. Jako nic extra vám k tomu neřeknu, protože to normální odlakovač, jo. Ale já to třeba používám na ty gelové nechty od Sally Hansen a pěkně mě to sundá ten gel a nemusím si kupovat ten drahý odlakovač přímo jako od nich, jo. Takže já to používám na ty gelové nechty a ten odlakovač stojí půlku, co ten od Sally Hansen. Pak jsem vypotřebovala tohle mejdlo, který jsem si kupovala ve Švýcarsku, já tu značku teda moc neznám, je to nějaká Fanjo, nevím, jak se to vyslovuje, ale mně se strašně líbila ta vůně toho kokosu v létě, fakt je to úplně jak Bounty, nádherně to voní. Co tady tahám dál, ano, tahle maska od Kerastase na vlasy, která je teda na poškozený vlasy. Já Kerastase mám ráda, značku na vlasy, je pravda, že teda teďka používám levnější šampony, ale hodlám se zase ke Kerastase vrátit, protože jako stále více opět přesvědčuju, že ty šampony z drogérie pro mě prostě nejsou, mně se po nich mastějí vlasy, takže to, co tam mám, tak vypotřebuju a hodlám, už plánuju k Vánocům se zase pořídit něco od Kerastase. A tahle ta maska opravdu pěkně vyživí ty vlasy, nevysušuje je, ale ani je nemastí. Já jsem vlastně k tomu měla i šampon, ten jste určitě viděli v jiných spotřebovaných produktech. Ano, ty masky jsou drahý, stojí maska od Kerastase třeba 600 korun, ale věřte mě, že se to opravdu vyplatí, ty vlasy vám to vrátěj a fakt jsou potom moc hezký vlasy. Tady mám další sprcháč, který je takovej letní a který je špinavý, koukám od make-upu. No, tak. Tady bude už
už pryč, tak to je snad jedno, hlavně doufám, že se od toho moc nezašpiním. A byla to teda vůně grepu od Radoxu, já mám ráda tyhle sprcháče od Radoxu a konkrétně tahle na léto, když třeba sportujete, tak po sportu, fakt krásná, svěží, ovocná vůně. Pak tady tahám tělový mlíko, první tělový mlíko, který jsem vypotřebovala za dlouhou dobu. No ono je teda taky docela malý, to je jenom 70 ml, jo, jenom takový jako na zkoušku a je to teda právě od Rituals. Ta vůně rozkvetlá třešeň a ryžový mlíko, kterou teda zbožňuju a mimochodem ty tělový krémy jsou fakt super. Krásně se střebají do pokožky, rychle, nejste nějak dlouho mastný a ty vůně mají fakt úžasný. Já samozřejmě mám ještě docela dost krémů v koupelně, ale plánuju, až je tak nějak dopotřebuju, si vlastně koupit tělový máslo od Rituals, tyhle z těch vůní. A hele, takže já jsem vypotřebovala už dva. Ještě jeden. Já tady vyhazuju takovou cestovní Nivelu a ty perspirant, tady píšu 48 hodin a teda mě osobně to nevydrželo ani na noc, takže ani na 12. Mě to prostě nevyhovuje, já jsem ze sebe cítila prostě pot a mě to prostě nepomohlo, tohle Nivela. Pak jsem vypotřebovala od Eberyn tenhle čistič štětců, který já používám už hrozně dlouho, dá se říct, že od té doby, co používám štětce. Je to super, je to rychlý vlastně to čištění těch štětců a krásně vám to štětce vydezinfikuje, prostě miluju tenhle produkt. Pak tady mám dva produkty na oční okolí a to je teda od Estée Lauder, tenhle Night Repair na oči, je to teda gel, ups, je to teda gel a mě teda nevyhovoval vůbec, můžete si přečíst vlastně recenzi na mém blogu. Mě vysušoval to oční okolí, já mám suchý oční okolí a tohle prostě za mě ne. A potom tady mám od Lancome krém na oční okolí, tady si můžete přečíst, jak se to jmenuje. A ten je super, mám teďka už druhý balení vlastně toho stejného a ten hezky hydratuje, vyhovuje mě, takže mám už další a nevím, co k tomu víc řekla, prostě u mě u očních krémů je nejdůležitější ta hydratace, protože já mám problémy s očním okolím, mám ho docela často suchý a tenhle krém, kdo máte taky s tímhle tím problémy, pak není ani drahé, myslím si, že stojí okolo 1000 koruny. Jo, možná někdo by si řekl, ježišmarja, že není drahý, co to tady plácá, že jako v drogerii se dá 8 gram koupit za 100, za 200. No, tak to určitě dá, ale jako já jsem zkoušela pár krémů a takovou službu jako třeba tady za 1000 mě jako neudělal, takže pokud chcete investovat, tak určitě můžete do tohohle. Pak tady mám vypotřebovaný tyhle oční linky od Maybelline, určitě jste si všimli, že já je hodně používám. Já jsem jim nejdřív nemohla přijít moc jako na jméno, ale když jsem je díl používala, tak jsem si je hodně oblíbila. Oni schnou do matna a takže vypadá jako gelová linka, čteteček nebo aplikátor, mají taky super, dá se s nima namalovat, krásná linka, jak tenká, tak i tlustší. Ten matný finish vypadá na oku opravdu pěkně. Mám tady poslední tři produkty a to sice od Maybelline tehle ten make-up, který teda u nás v České republice se nedá sehnat. Je to ten Instant Anti-Age Effect, vlastně oni dělají v téhle tubičce i korektor vlastně pod oči, který je jako super, tak já jsem si říkala, že vyzkouším i tehle make-up. Make-up nebyl špatný. Ale jakože bych šla a koupila ho znova, to asi ne, protože oni ty make-upy mají takový jako zvláštní barvy, které mojí pleti úplně jako nesedějí, jo. Já jsem ho vypotřebovala, ale nebylo to na ty pleti úplně jako vončo, ta barva. Potom jsem vypotřebovala tady od Rituals krém na ruce, který oni dávají většinou jako tester. Ten krémek je příjemný, rychle se vsakuje. Já jsem ho měla spotřebovaný, pěkně voní, takže taky super.
No a poslední věc, kterou určitě všichni znáte, jsem vypotřebovala od Benefitu, tenhle Gimme Brow. Já ho měla v světlejší verzi, jako ne, že by tam ten produkt už nebyl, ale já už ho mám jako rok a už je takovej fakt jako dost vyschlej. Dalo by se to ještě používat, ale už je to fakt takový jako moc, jako už se mi to ani nelíbí po roce jako dávat furt na obličej a opravdu je to už vyschlý, ale ten štěteček, ten aplikátor je bombový a ten produkt sám o sobě taky. I když je teda pravda, že jako je dost drahý, já myslím, že stojí asi okolo 800, což teda jako teďka třeba používám od Mixu a jako je to taky dobrý a nebyl zdaleka tak drahý jako tehle, jo. Takže nevím, jaká je přidaná hodnota, ale mně se s ním jako dobře pracovalo. Asi nejlepší na tom je vlastně ten štěteček, jo. To si myslím, že je asi tak to nejlepší. A možná proto bych za to těch 800 dala znova, ale jinak jako vnitřek toho produktu není o moc jiný než kdejaký jiný produkty na obočí, takhle gelu. Tak jo, to bude teda všechno z dnešního videa o spotřebovaných produktech. Já doufám, že jsem mluvila aspoň malinko srozumitelně, že jsem tady neplácala nějaký kraviny, protože já se přiznám, že ono je docela jako těžký dělat takovou nějakou jako recenzi na ty produkty, jako co vám mám říkat třeba jako o mejdlu nebo o nějakým jako krému, nedá se na to jako moc nic úplně jako říct, takže doufám, že vám to takhle stačilo, ale i přesto, že jako se nedá k těm věcem zase tolik jako mluvit, tak já jsem si všimla, že vás tyhle videa docela bavěj, takže jsem si říkala, že prostě budu točit dál, i když je to takový jako, no, že točí, že člověk točí odpad, je to prostě takový jako zvláštní. Ale jako líbí se vám, tak jsem říkala, že teda dál vám to budu skladovat a dál vám teda budu ukazovat, co jsem spotřebovala. Já budu moc ráda, když mi dáte like, pokud se vám video líbilo, budu moc ráda, když mě budete odebírat, pokud jste ještě odebírat nezačali. Tak jo, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Čau!